Čau lidi, já jsem Petr. V dnešní době má každý call alarm. I ten největší čurák, viď Pepo. To je dobrý. Tohle je pan Fizi. Dobře, já to ukradnu. Co to dělá? Jo. Ty vole, drž hobu! A tak jsme vymysleli náš sexy alarm. Ty vole, to ukradni, to je dobrý pavorák. To? What the fuck? To? No vadí, jedu dál. Co? Jej! Sorry, Jej! Sorry, kámo, dobře. Jády! Tenhle sexy alarm je speciální. Můžete si ho koupit na wish.com. My jsme kukuti z Vyše.